oroduj za nás. Oroduj za nás. Oroduj za nás. Oroduj za nás. Kalendárium. Vítám vás u dalšího kalendária. Dnes se zaměříme na týden od 12. do 18. října. 12. října oslavujeme mučedníky svatého Cypriána a Felixe, dále také svatého Maximiliána. 13. října svatého Karpuse a svatého Kolomana. 14. října svatého Burkarda, který odešel z Anglie hlásat víru do Německa. Poté se stal biskupem ve městě Würzburgu, v jehož okolí pečoval o kolonizaci, mícení lesů a zakládání nových osad. V pátek 15. října oslavíme svátek svaté Terezie. Svatá Terezie byla řeholnice karmelického kláštera v Ávile, byla to španělská mystička a reformátorka. Papež svatý Pavel VI. Je 29. září 1970 vůbec jako první ženu jmenoval učitelkou církve. Její atributy jsou planoucí srdce s písmeny IHS, anděl s ohnivým šípem, který probodává Terezii srdce, a holubice. Nazýváme ji svatá Terezie od Ježíše nebo též Terezie z Avily. Je patronkou Španělska, Chorvatska, Neapole, španělských spisovatelů, prýmkařů a všech karmelitánských společenství. Pomáhá také v duchovní nouzi a při onemocnění srdce a hlavy. 16. října oslavujeme svatého Havla, irského kněze, který odešel hlásat víru do Gálie. Žil jako poustevník, zřídil i řeholní osadu, z níž povstal svatohavelský klášter. Svatý Havel údajně zemřel právě 16. října roku 645 a dožil se úctyhodného věku 95 let. Za zmínku ještě stojí, že byl nejen misionářem, ale také spisovatelem a hudebním skladatelem. Je patronem města St. Gallen ve Švýcarsku. Kostely zasvěcené Havlovi najdeme po celých Čechách. Například v Poříčí nad Sázavou, na Starém městě pražském, v Sázavě Černých Budech, Kuřivodech, Volečicích a také v malé obci Skvrňov na Kolínsku. 17. října vzpomínáme na svatou Hedviku, která založila za svého života četné špitály a klášter v Třebnici, žila velmi zbožným životem. V tomto dni dále oslavíme svatou Markétu, která byla nadána darem vidění srdce Páně. Pondělí 18. října vzpomeneme na svatého Lukáše, který byl pokřtěn apoštolem svatým Pavlem. Sepsal evangelium a skutky apoštolské. Zemřel jako mučedník. Je patronem malířů, sochařů, lékařů, českých sklenářů a řezníků. Na závěr si ještě poslechněte několik pranostik na říjen. Po svaté Tereze mráz po střechách leze. Jaký den svatý Havel ukazuje, taková zima se objevuje. Sucholi na svatého Havla, bude budoucí rok suchý. A poslední, svatá Hedvika medu do řepy zamíchá. A
A s touto pranostikou i já vám přeji medový týden a těším se na setkání u příštího kalendária.